Dobře, tak já vidím, že čas už se nachýlil. Takže pro ty, co se teď připojili, vítejte v Traku 4. A teď bude následovat přednáška o Open Source Intelligence a o jejich základech, kterou bude přednášet Michal Svoboda a já mu tímto předávám slovo. Tak jo, ahoj, přeji příjemný podvečer. Doufám, že je mě slyšet. Ano. Takže, jak jsi říkal, mám pro vás připravenou přednášku na téma základy OSINT, neboli Open Source Intelligence. Chtěl bych to udělat trošku interaktivnější, takže asi budu přepínat často mezi prezentací a prohlížečem. Kdybyste měli nějaké dotazy, jakýkoliv, tak se můžeme i od té prezentace lehce odchylit. Myslím, že ta prezentace je pak k dispozici pro stažení, takže ji můžete použít jako nějakou referenci, nebo kdybychom všechno nestihli, tak tam případně ten zbytek bude. A já začnu teda jenom úvodem, co bych si pod pojmem OSINT představil. Takže zkrátka je to z názvu Open Source Intelligence a česky bychom asi mohli říct získávání informací z volně dostupných zdrojů. Používá se to v různých situacích. Řekl bych, že by to mělo být v podstatě součástí každodenního života. Asi nejprominentnějším použitím jsou různé takové ty detektivní agentury a tak dále, ale to dneska tady úplně probírat nebudem. Moje osobní zkušenost je spíš s prozkoumáváním infrastruktury útočníků nebo s analýzou malwareu a tak dále. Ale opět to je až příliš hluboký téma, já bych to chtěl dneska pojmout tak jako hodně od základu, abyste měli dispozici aspoň nějaký základní nástroje, případně vás trochu naučit tomu myšlení, který ten investigátor, který používá OSINT, používá. Často se taky říká open source, co to znamená, říká se, můžou to být zdroje na internetu, ale často to můžou být i zdroje, které jsou k dispozici třeba jenom při fyzické návštěvě, jako jsou různé vývěsné tabule nebo takový ty městský, jak se tomu říká, úřední desky a tak dále. Nicméně zase dneska budeme spíš chodit přes internet. Takže první věc je, jak vůbec začít. No, začíná se samozřejmě tak, jako když chci zjistit cokoliv na internetu, že půjdu na webový vyhledávač. Asi má každý svůj oblíbený, nicméně při této práci je dobrý být trochu systematický a tak se klasicky říká, že existují 4 vyhledávače. A ty jsou, nebo 4 hlavní. Ty jsou na Google, pak je to Yahoo, pak je to Yandex, a potom je to DuckDuckGo. Samozřejmě my asi tady známe třeba i vyhledávač Seznam a existuje asi i spousta regionálních vyhledávačů nebo účelově zaměřených, ale tyhle ty 4 je vždycky dobrý projít, pokud hledáme informace a chceme mít jakoby úplný obraz o tom, co se na tom internetu dá najít. Tyhle ty vyhledávače taky často vám nevrátí informace hned na první straně, takže je dobrý se nenechat odradit a prolistovat třeba i stranu druhou, 10. i 30. trpělivě si to projít. Já možná teda začnu rovnou sdílet, aby jsme se mohli nějaký ty vyhledávání vyzkoušet. Tady najdu ten správný. Jo, to vypadá, že ono. Takže první věc, kterou bychom se měli naučit, věc, který se říká DORPS. Když zagooglím a budu vyhledávat DORPS, tak vlastně DORPS jsou takový speciální příkazy pro ten vyhledávač.
který má, můžeme, pokud víme, co hledáme, ten vyhledávač instruovat trochu přesněji, než by to bylo možné pouze jakoby tím free textovým vyhledáváním. Já to možná rovnou ukážu, tohle je třeba jeden dork. A ten vlastně říká, že aby mi ten vyhledávač vracel pouze výsledky tady z této stránky. A tímhle můžu vlastně najít ten seznam, který jsem vám chtěl ukázat. Takže třeba prohlížeč Google podporuje všechny tyhle ty, asi česky bychom řekli, modifikátory. Úplně nevím, proč se tomu říká dorks, ale je to takový klíčový slovo, který ještě několikrát použijem, takže je dobrý si ho zapamatovat. Mám tady nějaký příklady, co se třeba dá zajímavého najít. Půjdeme rovnou na Google. Z těch čtyřech prohledávačů, já mám ten Google nejradši tady na tu práci, není to úplně můj osobní favorit, ale musíme jako říct, že co se týče toho, co v něm je naindexováno, tak je opravdu asi nepřekonatelný, takže je to dobrá výchozí stránka. Takže když chci třeba najít, a tady mám takový cheat sheet, tohleto slavné dílo, tak já můžu říct, že chci vrátit PDF-ka, které nějak souvisejí s tímto textem. A přesně tak, hned první odkaz vede na to, co jsem chtěl sehnat. Já jsem možná nedořekl ještě tu informaci o tom, k čemu se OSINT používá. Jsou to různý účelový použití, který můžete používat profesionálně, ale co si myslím, že je důležitý i pro každodenní život, je umět opravdu na tom internetu najít nějakou informaci. Takže třeba takovýmhle jednoduchým způsobem můžu najít tuhletu knihu. Podobným způsobem můžu najít, pokud bych se třeba nepamatoval, jak se ta kniha jmenuje, ale pamatoval bych si, co je v ní napsáno, tak můžu použít modifikátor in-text. A tohle je vlastně replika z té knihy a opět jsem tady. Kdybych třeba nevěděl, co tohle znamená, tak samozřejmě existuje stránka Translate. A tady tu repliku tam můžeme dát. Kdyby to sdílení bylo moc malý, tak klidně text větším, ozvěte se. A tady si to vlastně můžu přeložit do angličtiny nebo do češtiny, podle toho, jak potřebuju. To asi všichni znáte. Co bych řekl k tomu translatu? Obecně je dobrý mít aspoň nějaký povědomí o tom jazyce, ve kterým ty informace scháním, takže například, když je to ruština, tak je dobrý mít aspoň nějaký základy za sebou, ale nemusím znát úplně všechny slova a na to ten translate je dobrý. Takže je to spíš takovej dobrý sluha a špatný pán, jak se říká. Takže to je jakoby úvod do těch dorks a kdybych chtěl v tom pokračovat ještě zevrubnějc, tak existuje věc, která se jmenuje Google Hacking Database. A tam je tuna, bych řekl, ani nevím, jak to spočítat, těch různých dorků, které jsou různě označený, například já nevím, files containing passwords, můžeme vybrat a tímhletím já můžu třeba najít něco konkrétního na internetu. Tady těch věcí je opravdu hodně, takže doporučuji to zase spíš jako zdroj inspirace. A případně, no asi tak, jako aby člověk vůbec věděl, co se dá všechno najít. Takže to jsou v rychlosti dorks a jak s nima pracovat. Možná teďka na chvilku
přepnu zpátky do té prezentace a vsunu takovou jakoby metainformaci. Ve chvíli, kdy začnu pracovat třeba s tím Googlem nebo s vyhledávačem, tak velice rychle skončím s prohlížečem, kde mám otevřených třeba 20 tabů a za chvilku si přestanu pamatovat, kde už jsem byl a co všechno ještě chci prohledat a tak dále. Tak abych v tom úplně nezabřet, tak je dobrý si tu práci trošku zorganizovat. Jeden software, který se na tohle hodně používá, je Multigo. Ten asi úplně nebudu ukazovat live, ale můžete si to představit jako takovou virtuální tabuli. Samozřejmě fyzickou tabuli je možný použít taky, už jsem to taky několikrát dělal. Ale o co jde je, že si tady prostě můžete namalovat ty jednotlivé entity, které postupně při tom vyhledávání objevujete a nějaký vztahy mezi nima. A pak vám třeba různé informace můžou ukazovat na tu samou entitu, nebo to může naopak různě divergovat a tak. A prostě tímhle tím způsobem si uděláte takový ten investigativní pohled do té záležitosti. Je samozřejmě možný asi použít spoustu jiných nástrojů, třeba Miroboard nebo nějaký kreslítka. Tady to Multigo se používá klasicky a má jednu výhodu a to jsou takzvané transformace. To znamená, že já si můžu na nějakou tu entitu kliknout a říct třeba dohledej mi tady k tomu člověku jeho adresu nebo jeho telefon nebo tweety nebo něco takového. A dokonce tyhle ty transformace si člověk tam může psát i sám, takže podle toho, v jakém oboru se zrovna pohybuje, tak si může trošku tu práci automatizovat. Jenom kouknu tady na chat. Jo, DuckDuckGo je meta. Je to tak, ale někdy tam jsou i věci, které třeba na tom Google nejsou, nebo jsou jinak řazený, takže já ho používám taky rád. OK. Další nástroj, který se dá použít, jsou samozřejmě při té práci můžete nagenerovat poměrně velké množství screenshotů, tak vlastně vznikla i tato prezentace, že jsem si chvíli hrál na internetu a co mě přišlo zajímavé, tak jsem ho screenshotoval. A tady vlastně existuje plugin do Chromu, myslím, který se jmenuje Hunchly a jeho premisa je Never take a screenshot again, čili už nikdy nedělejte screenshoty. A je to vlastně takový jakoby automatický záznamník toho, kudy všude brouzdáte, všechny ty taby, které prohlížíte, tak on si zapamatuje. A pak si můžete různě organizovat, řadit a dokonce i v tom vyhledávat. Třeba najdi mi tenhle text ve všech stránkách, který jsem zatím prolezl a tak dále. To je poměrně užitečný nástroj pro tady tu práci. Tak a tím se dostáváme k dalšímu vyhledávači. Takže já možná začnu zase sdílet. Je asi tohle. Tak. Takže ne všechno, co na internetu je, tak tam vždycky bude. A to, co tam bylo, tak se dá najít na stránce archiv.org, že se tam můžeme podívat. Předpokládám, možná kdo to neznáte, tak vlastně tady ta stránka obsahuje jednak snapshoty všech možných stránek v čase, takže já můžu vyhledávat i do minulosti, ale potom je tady poměrně velký archiv i médií, na který se můžeme za chvíličku podívat. Takže já si třeba tady můžu zvolit nějakou stránku, která už neexistuje, třeba tady tu. A tady
ten jakoby Wayback Machine, neboli internetový stroj času, mi za chvilku to načité nabídne vlastně všechny možný data, kdy on ví, že se na té stránce něco dělo. Já klidně můžu jít hnedka třeba na ten první a tady vždycky, kdy je ten... Jo, dobrá poznámka, zase existují regionální verze, webarchiv a webdepozit. Děkuju. Tam, kde je vlastně ta modrá kulička, tak tam existuje nějaký snapshot, já se na to můžu podívat. A třeba se tady můžu dočíst něco z, třeba zpráva z Invexu v roku 99, kde pan vychvaluje Linux Hall, což myslím byla první. Ale to je nepodstatný, důležitý je, že takhle jakoby já můžu jít na stránky, které už neexistují, anebo naopak porovnávat to, co je na těch stránkách dneska versus co tam bylo dřív, což jako občas se ty stránky mění z různých důvodů. Takže to je vlastně výlet do minulosti na tom archivu. A co se týče těch médií, vlastně zase jednu věc, nebo dvě, co můžu ukázat. Třeba když budu hledat tohle, čili zase můžu použít ten archiv.org jako dork a vyhledat v něm něco, na což je paradoxně lepší ten normální vyhledávač Google, ale ten archiv má taky trochu použitelný vlastní vyhledávač. A vlastně tady se dostaneme na naskenovaný časopis, což zase je dobrý pro věci, které už tenkrát třeba ještě nebyly na internetu, protože tady ten archiv médií jde docela do minulosti. Mně se třeba podařilo tady najít rádiový vysílání nebo vysílání rozhlasu z druhé světové války. Takže tam jakoby těch historických materiálů je opravdu hodně. A vlastně každá tady ta věc, každý to médium potom má k dispozici i různý způsob, jak ho stáhnout. Takže třeba já si můžu stáhnout veškerý tady ten ročník 94, pomocí torrentu a budu mít PDFka toho časopisu. Tady myslím, můžu ukázat ještě tohle. To je vlastně ten válečný archiv. Tímto způsobem tam toho lze najít hodně. Jsou tam i knihy, které třeba už nejsou dostupné. Tak dále. Tady je třeba 900 souborů audiových z válečných let. Tak, se podívám tady na chat. A jaký používá algoritmus archiv.org? To je dobrá úloha na OSINT. Pokud vás to zajímá, myslím si, že se to dá docela dobře zjistit. Tak, půjdeme dál. Takže co se týče médií, ještě mám pár informací. A sice jednak existuje, tak já půjdu zase na ten Google, existuje něco, čemu říká vyhledávání podle obrázku, to znamená, já do toho souhlasím. Já do toho vyhledávače nemusím pouze dávat textový data, ale můžu tam dát i obrázek. A tady mám zase připravený, abych nešel úplně náhodně. Takže vlastně já hledám informace, které souvisejí tady s těmi obrazovými daty.
A ten prohlížeč poznal sám, že se jedná teda o Izáka Newtona. A vlastně mi nabídl tady to jako to, co on podle toho hledá. A navíc mi tady ještě dá seznam obrázků, které jsou vizuálně podobné. Tak. Potom další věc, kterou to asi ukážu spíš z té prezentace, kterou považuji za užitečnou, abych to tady nepouštěl, je, jak rychle přehrávat média. Tady jenom protáhnu. Dostaneme. Jo, to jsme tady. Jo. Já tomu říkám přehrávání videí, když chci rychle nasát informace. Jsou to vlastně dvě operace, které třeba můžu použít na YouTube. Jednak, že si zdvojnásobím rychlost a jednak zapnu titulky, protože jednak teda pak nepotřebuju, aby to někde řvalo, nebo nepotřebuju to poslouchat a tu textovou informaci často člověk střebává podstatně rychleji a i robustněji než tu audio. A tím samozřejmě nechci říct, abyste si všechny videa přehrávali takhle, protože pak samozřejmě se připravíte o ten požitek, ale prostě když přede mnou stojí úkol najít informace v 20 videích, tak je to docela užitečný. Podobně, jo, přesně tak, tam se chci dostat. Podobně je možný přímo si stáhnout jakoby transkript neboli text z toho audio záznamu a tohleto si můžu vykopírovat a třeba v tom dál vyhledávat a tak dále. Jo. Stejně tak, když už píšete, existuje tool, který se jmenuje YouTube DL, což je vlastně nástroj stahování videí. Je to podle mě lepší nástroj než různé takové ty pluginy do prohlížečů a tenhle ten funguje třeba i na mobilu, když se trochu ho rozchodíte. A co se na něm mi líbí, je, že opravdu toho podporuje hodně. Umí stahovat videa, playlisty, umí různou kvalitu, umí asi, já nevím, několik set různých sajtů, z kterých se ty videa dají stahovat, takže pokud chcete mít něco offlineovaný, tak je to vlastně ten tool, na který bych se obrátil. Tady podívám do chatu na chvilku. Tady nějaký tip na ten Wayback. YouTube DLP jsem neznal, na to se podívám, děkuju. Tak, jsme pokročili vlastně další kategorie informací. Jsou mapy. Mapy asi všichni znáte, takže tam asi není potřeba do toho moc mluvit. Mapy se dají použít třeba na zjištění toho, co je v dojezdové vzdálenosti, odkud. Třeba když řeším nějakého člověka, kam se mohl za nějakou dobu stihnout přesunout a tak dále. Případně, abych si udělal obrázek o tom, jak to někde vypadá. Na to se používá samozřejmě Street View. Zase upozorňuji, že těch webů je několik, který mají Street View a každý může mít nějakou jinou verzi toho pohledu, takže je dobrý se podívat na všechny. Google sám má jakoby historický data, takže třeba já jsem včera takhle náhodně někam zapíchl Street View
A můžeme se tady podívat, jak se v průběhu let postupně měnilo grafity na tomhle domě. Řekl bych, že tam postupně přibývalo, že tam tak podívám. Tak, takže to je Street View, další mapy, které existují. Můžou být vlastně mapy pokrytí Wi-Fi signálem, nebo existují i mapy Bluetooth zařízení. Třeba tady ten web obsahuje takovou interaktivní mapu toho, co se dá zjistit o Wi-Fi signálech, čili máte nějakou prostě komunitu lidí, který tyhle ty data sbírají. A pokud se tady zdarma zaregistrujete, což já teďka nejsem, tak vy můžete i vidět, jaký ty Wi-Fi sítě jsou v konkrétních místech, což zase se dá využít na různé věci. Případně může nějakou síť vyhledat, takže třeba, co já jsem zkoušel, tak z legrace včera tady zadat internet. A když půjdu hodně vzadu, to hodně odzoomuju, tak co mě třeba překvapilo, možná ještě trošku, jsme se dostali rychleji. Ještě. Zrovna síť internet je hodně populární, zrovna v naší republice z nějakého důvodu. Předpokládám, že to nějak souvisí nějakým poskytovatelem připojení, a třeba jinde není. Podobně já si třeba můžu udělat to, že se podívám, jakou má síť nějaká třeba firma, se podívám na její adresu, na sídlo, tam si nechám vyjet tady z té mapy všechny SSIDs. No a potom se třeba můžu na to SSID zeptat a podívat se, kde všude třeba ta firma má pobočky, nebo no, prostě podobně takhle můžu postupovat. Pokud mě zrovna tohle zajímá, a podobně se dá zjistit, pokud o nějaký síti víte, že třeba je nakonfigurovaná v nějakém zařízení, tak zjistit, kde asi ta síť se nachází a tak dále. Internet je O2, ano, to jsem si přesně myslel, takže asi proto. Tak. Když jsme teda u těch sítí, tak vlastně vyhledávač internetových zařízení, jeden hodně známý je tenhle, Shodan. Takže zase trošku větší funkcionalita se odkryje ve chvíli, kdy se člověk zaregistruje. A vlastně tady, co je možný, je vlastně se ptát jak na IP adresy, tak na různé informace o těch IP adresách, informace o otevřených mapách a tak dále. Když sem třeba zadáme obligátní adresu 8888, tak zjistíme, že ta adresa je a má otevřený port 53, což je doménová služba. Podobně se by the way chová tady ta adresa, která možná ještě lépe zapamatovatelná. A
tam má kromě toho otevřený ještě port 80. Tady potom máte informaci o tom, co na tom portu je a tak dále. Takže já třeba můžu dělat i opačný hledání. Můžu se třeba zeptat na tenhle ten řetězec. A to je vlastně řetězec, kterým se hlásí poštovní servery tohoto typu, pokud nejsou nakonfigurovaný jinak. A tím mi vlastně vyjede tady takovýhle jako přehled třeba i toho, že některé ty servery jsou na jiném portu a tak dále. Protože jsme tady na tom školení, tak asi nosit dříví do lesa, když řeknu, že existuje showdown works. Že vlastně každá věc, která umí něco vyhledávat, tak bych řekl, že k ní existují nějaký dorks, ke kterým potom si můžete pro inspiraci prostě najít nějaký zajímavý vyhledávání. Tak, další zajímavou službou na zjišťování už spíš síťové infrastruktury je tady to. A protože většina dnešních webů je zašifrovaná, jakože mají HTTPS a mají veřejné certifikáty, existuje věc, který se říká Certificate Transparency. To znamená, každý zaregistrovaný veřejný certifikát je někde evidován. A třeba touhle službou my to můžeme prohledávat, což nám dá zase informaci o tom, jaký jména existují v různých doménách, teda samozřejmě jenom ty, které používají veřejné certifikáty, což třeba přes DNS ne vždycky jde. Takže já se třeba můžu podívat na tenhle ten dotaz, to procento znamená jako cokoliv. A to mi řekne jednak dnes, ale taky i historicky, jaký všechny certifikáty tady byly vydaný. Takže já třeba tady vidím, že existuje nějaký stroj, Jabber, root.cz, upload Jabber a tak dále. Myslím, že jsem tady viděl i nějakou třeba betu a tak dále. Takže je to jednak informace, jak rychle zjistit něčí síťovou infrastrukturu. Na druhou stranu, pokud jsou tady administrátoři, tak zase je to informace o tom, nebude to pochopit i tak, že je potřeba si dávat na pozor na to, co se registruje pod TLS certifikátem, protože se to pak někde takhle objeví. A neznamená to, že když ten web třeba nikde nepropagujete, že si ho lidi neumí najít. Myslím, jestli jsou nějaké dotazy, co se týče tady té sekce nebo nějakých předchozích, případně jestli byste chtěli ještě někam se podívat jinam. Jakmile stroj získá Let's Encrypt během vteřiny, přesně tak. Jak se říká, životnost tanku na bojišti je pár minut. To samý platí o serveru. Tak. Dobrá, poslední věc, kterou můžeme prozkoumat, jsem se nechal schválně nakonec, protože je to poměrně široký má, ale zase se ho dotknu jen tak okrajově. To vlastně lidé vždycky při tom vyhledávání nebo vždycky, někdy člověk zabrousí do lidí, i když pokud hned nevyšetřuje člověka, tak nakonec u nějakých lidí skončí. A hlavně kolem lidí se hodně točí ty různé
OSINT Challenge, takže jeden a s lidma samozřejmě souvisí celá problematika sociálních sítí, takže se můžeme do toho trošku ponořit. Samozřejmě dobrý, zase známe klasicky 4 nebo kolik sociálních sítí, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube možná. Každá má nějaký svůj jako charakteristický use case, ale řekl bych, že asi ten Twitter a Facebook jsou nejčastější, pokud se chcete o tom člověku něco dovědět. Můžu říct, že i třeba na Facebook nebo většina těch sítí vám nedovolí se nějak v tom hloubě zhrabat, pokud tam nemáte účet, ale ten účet není těžký získat, je dobrý nepoužívat vlastní účet. A pokud možno nějaký účet, který je jakoby účelově vyrobený pro tu investigaci. Co se týče třeba Facebooku, tak tam zase pomocí Google Docsu se dá dostat na zprávy, které tam třeba dřív byly, aniž byste na ten Facebook šli. No, takže já tady můžu tak prostě něco zkusit najít. A co jsem chtěl ukázat, vlastně co jsem předtím nezmínil, je, že tady toho možná moc nebude. Tady někde bývá taková věc, která občas se dá zaškrtnout, která se jmenuje cached. Takže už pokud třeba ten výsledek neexistuje, ale Google si ho pamatuje, tak vy můžete si ho vlastně nechat zobrazit. A tímhle způsobem se dají některé ty věci jakoby číst, aniž byste na té sociální síti byli, nebo i když to ten člověk potom třeba smazal. Pokud se jedná o nějakou analytiku, pokud se chci třeba rychle prohrabat větší množství tweetů, existuje služba, která se jmenuje Social Bearing. A tady vlastně zase větší funkcionalita je, pokud jste přihlášený, ale můžete se tady prostě podívat i jen tak. A co vlastně tady ta služba dělá, je, že vám umožňuje analyzovat tweety, buď to podle nějakého tématu, nebo podle nějaké osoby, nebo podle nějaké lokace a tak dále. Já třeba tady můžu zkusit, si tady dáte nějakou, tady mám dokonce nějaký vybraný, takže třeba tohle to je jeden můj obětní beránek. Takže ta služba jakoby načte nějaký počet těch tweetů. Se to zpamatuje, dneska to je nějaký pomalý. A uděláváme, jakoby jednak tady je teda vidět profil v levé části toho člověka, ale pak tady jsou, tady zůstalo to zelené okno, ale budíš, třeba informace o tom, jaký typ toho tweetu to byl, jestli odpovídal nebo něco psal, případně sentiment, ten je potřeba brát trošku s rezervou, ale jakoby dá se to používat taky, případně třeba tady potom může být jazyk nebo umístění, pokud ten člověk hodně cestuje, tak si můžete udělat přehled o tom, odkud všude tweetoval a tak dále. No a potom hlavně tady jsou i ty tweety, které já můžu pomocí těch filtrů různě omezovat, takže třeba, když si tady vemu, že chci jenom finský, tak by to mělo za chvilku.
Jo, přesně tak. Tak mi to za chvilku udělá jenom ty finský a tak dále. Takže tímhle způsobem já si vlastně můžu o té osobě udělat nějaký přehled. A potom další služba, která jakoby je populární a pro vyhledávání lidí, je tady ta. Je to většinou teda na americký trh, ale určitě existují nějaké jiné alternativy. Ono obecně, jak se dá, já to zatím rozkliknu, jak se dá zjistit co nejvíc informací o lidech, tak jsou to různý úřední dokumenty, jak jsem říkal, vývěsní desky, nějaký soudní spory a tak dále. A vlastně na základě těch informací funguje i tady ta služba a spousta dalších, které jsou třeba i placený. Tady ta je do jisté chvíle zdarma. Takže já jsem tady měl takový jeden příklad. Můžeme tady dát. Tohle a co vlastně to najde, je telefon, adresa, e-mail, případně nějaký další. O, jsem úplně nechal tady tu reklamu mít, ale budiš. A tady vlastně i vidět jedna věc, kterou bych chtěl ukázat. Vlastně první výsledek, který jsem získal, je tenhle. Že máme ještě chvilku času, tak já můžu zkusit se podívat na tohle. Tím získám jakoby zase lookup adresy a můžeme si i zkusit udělat Street View. Tak, pojď Google. Já se třeba dovím tady, že tam samozřejmě je tady ta osoba, ale pak je tam jako spoustu dalších osob. Třeba i ale co jsem chtěl ukázat je, že pokud dneska je to teda hodně pomalučký. Pokud se dostanete do toho Street View, tak vlastně zjistíte, že tam na té adrese je vlastně nějaký obchod a tak dále. Takže to, co jsem vlastně chtěl ukázat nebo říct, je, že je dobrý se podívat vždycky na víc než první výsledek toho hledání. To, co jsem říkal na začátku. A třeba tady ten výsledek mi připadá poměrně kvalitnější. A vlastně, když se podívám tady na tu adresu, pokud se to zavaří, jo, tady se to už načítá. Tak vlastně tady jsem se odstl v nějaký čtvrti na, jak říkáme, tam prostě nějaký obchod a tak dále. Je možný, že tam nějaký dokument ukazuje v souvislosti s touto osobou, ale třeba mně přijde mnohem pravděpodobnější tady ta adresa. A i když jsem se pak díval na nějaký další zdroje, tak mi to přišlo, jakože to je pravděpodobně tam, kde ten Arnold víc pobývá. Já se podívám tady na chat, zatímco se to tady načte, protože už tady toho nakonec moc nemám. Já bych chtěl
upozornit, že už je 3/4. Jo, děkuju. Děkuju, myslím, že to akorát stíháme. Tak, ještě rychle pám na chat. Ušrdanu, jako subscription, ano, to určitě jsou různé slevy, přesně tak, když to nechcete hned. Stojí za pozornost Intellix, ano. Já se teda vrátím zpátky k té prezentaci, abych to nějak uzavřel. Jdem na poslední slide. Takže co jsem chtěl ukázat, fakt takový jako průlet, aniž bych se u něčeho hodně zdržoval tou problematikou OSINT. Doufám, že to pro vás bylo užitečné a děkuji, že jste se na to udělali čas. Pokud se chcete do něčeho ponořit hlouběji, tak doporučuji praktikovat OSINT on OSINT. To znamená zjistit si pomocí OSINTu, jak existují nástroje a přístupy pro tu vaši zrovna potřebnou doménu. A k těm dalším dvěma bodům si řeknu velice rychle. Je dobrý být v tom prohledávání poměrně disciplinovaný a uvědomit si, že pokud si něco myslím, tak to nemusí být rozhodně pravda a spíš se dívat na tu investigační tabuli a různě si to propojovat, než jakoby hledat důkazy pro nějaký svůj názor. To pak určitě nemá s tou investigační prací nic společného. Takže to je ode mě vše. Já vám teda ještě jednou děkuju za pozornost. Pokud jsou nějaké dotazy, momentálně nejsou. Kdybyste ještě nějaký měli, budeme tady ještě chvilku. A to je vše, děkuju. No, my rozhodně děkujeme za přednášku. Spoustu těch nástrojů jsem teda se osobně neznal, takže pro mě tam byla spousta zajímavých věcí. A jinak nemám asi moc co dodat, tak jestli se ještě objeví nějaké otázky. Sám jsem znal třeba Shodan, ale vůbec jsem nevěděl, že existuje něco jako TouchStem. Ten člověk se může podívat na ty profily těch lidí. Mm-hmm. Jo, Bellingcat je skupina, která je tímhletím pověstná, takže děkuji za odkaz v chatu. A ta se ale zabývá hodně takovýma high profile věcma, to už je profesionální OSINT. Určitě, pokud vás to zajímá.